Dneska si společně popovídáme o mysteriózním, napínavém thrilleru z prostředí zasněžené Aljašky. Hold the Dark. Projekt, u kterého se spousta lidí shodlo, že ho vlastně vůbec nepochopila. Dear Mr. Core, 3 days ago my son Bailey was taken by wolves. No one in the village will hunt them. My husband will come home from the war soon. I must have something to show him. Zcela na rovinu, o tomhle filmu je lepší skoro vůbec nic nevědět. A ta základní synopse, kdy víte, že postava, kterou hraje Jeffrey Wright, který ho znáte ze seriálové pecky Westworld, je odborník na vlky, vydává se do Kealutu, což je vesnička poblíž Aljašky, na žádost matky, která údajně přišla o svého syna, který ho odnesli, roztrhali, kdo ví, co s ním udělali, vlci. A tohle úplně stačí, fakt to stačí, víc toho nepotřebujete. A pak se rozjede dvouhodinovka něčeho, o čem se tak strašně těžko mluví, že vlastně sám nevím, z jaké stránky to uchopit. Přiznám se, že první minuty jsem si říkal, hele, tady se nám rýsuje nový Wind River. A Wind River je naprostá pecka, jeden z nejlepších filmů roku 2017 a tak mrazivý a atmosférický thriller jsem dlouhou dobu neviděl. A tak jsem si tak jako v duchu říkal, ty krásu, si Hold the Dark bude něco podobného, tak to bude boží. A ono to i první hodinu, možná i něco víc jak hodinu, je stejně boží jako Wind River. A fakt se totálně zažíráte společně s tím sněhem, s tou krví a s tou depresí, se společně zažíráte těm postavám pod kůži, společně se vlastně až bojíte zjistit společně s těmi postavami, co se tam vlastně děje, co je to za místo a proč se tam dějou tak zvláštní věci. Je to mrazivý, je to děsivý a je to atmosférický až na půdu. Režisér Jeremy Saulnier tady odvedl neskutečnou práci. Je to fakt filmařina jak víno a ty kamery, ty pomalý, dlouhý záběry, ta píle, s jakou vypráví ten příběh, který není o samotných scénách a o těch akcích, které ty postavy vykonávají, ale spíš je to vyprávěno pomocí obrazců, metafor, pomocí krátkých, ale natáhlých dialogů. A fakt to není úplně film pro každýho, to jako uznávám. Tady nejsou explicitně ty činy vysvětleny. Tady prostě nevíte na první dobrou, co se vlastně děje a až do samotného konce fakt nevíte, o co go, která bě. A i když máte trochu tušení, že tam ke konci jako vytváří spousta zvratů, spoustu nějakých vysvětlení, a vám se z toho tak strašně zamotá hlava, že fakt na konci, když ten film skončí, tak si řeknete what? Erase the dead. No, sir. Then I have no questions for you. I've seen anything like this before. Ten konec je vlastně ten jediný problém tohoto filmu. Ten konec je nezvládnutý podle mě. Ne proto, že bych ho nepochopil, ne proto, že není tak explicitní, ale proto, protože vám nedá odpovědi úplně na všechno. A vlastně vás ani neujistí v tom, jestli vy tu odpověď znáte. Hele, je to fakt těžké o tom mluvit, aniž bych něco vyzradil, ale je to náročná filmařina. Fakt to není jenom něco, co prostě se nudíte a teď si to pustíte a na 2 hodiny se chcete zabavit. Tohle je fakt zdlouhavý, nemá to tempo ve stylu Rychlá zběsile, ale fakt prostě si to dává na čas. I s těma postavama si to dává na čas. I to, než pochopíte, co vlastně dělají a kým jsou. Ten příběh je tady fakt v pozadí, jo. Není to úplně, že byste šli z bodu A do bodu Z, ale je to tak jako roztroušeno někde po kouskách a vy si to sami musíte vyzobávat, sami si toho musíte všímat. A je fakt otázka, jestli vám tenhle přístup vadí nebo ne. Minimálně co se týče ale technické stránky, tak si myslím, že ho musíte ocenit úplně všichni, protože jak už jsem tady naznačil, ta kamera, ty střihy, ty záběry, to je neskutečná filmařina, neskutečná. A jenom sledovat ty scenérie je neskutečný zážitek, neskutečný. A hlavně chci zmínit jednu věc, a to je přestřelka. Je to, myslím, jediná akční scéna, která v tomhle filmu je. A panejo, ta je nervy drásající, ta je fakt kulervoucí, mrazivá, dlouhá, neskutečně dlouhá a zároveň trýznivá. Úplně vás to okrádá o teplo vašeho těla, jste úplně jak na trní z té scény, protože je fakt strašně silná ta sekvence, kdy se tam střílí a pro mě osobně jde o jednu z nejlepších, nejrealističtějších a nejdrsnějších přestřelek, jaký jsem kdy ve filmové tvorbě viděl. Fakt. Jenom kvůli té scéně si myslím, že to stojí za to. Jako pokud vás nezajímá to prostředí, ten mysteriózní nádech a celkově ta zápletka, tak minimálně tahle scéna vás prostě musí posadit na prdel. Jenom ta jedna jediná scéna je něco, o čem by se dalo mluvit jako dlouhé hodiny a úplně rozpitvávat z filmarského hlediska, jak je strašně dobře natočena. A přitom jde v uvozovkách o jednu obyčejnou přestřelku. Ale brutální přestřelku. Ve výsledném hodnocení bych se zastavil o 70%. Původně jsem přemýšlel, že půjdu mnohem víc, ale faktem zůstává, že posledních 20 minut se ten film kapáneček drolí a kapáneček neví kudy kam. Možná to byl umělecký záměr,
možná tvůrci fakt netušili, ale ten konec z mýho hlediska vůbec nestačí tomu, co tam celou dobu budovali a jak je celý ten začátek kvalitní. Páč to v průběhu filmu vyšumí a není tam ta potřebná katarze, která by to úplně rozstřelila. Tak či tak je to ale film, který bych vám fakt doporučil. 70% se pro někoho může zdát jako ne úplně moc, ale fakt si myslím, že ten film stojí za to, abyste to minimálně z toho filmarského hlediska viděli a abyste koukli na něco, co je svým přístupem docela fakt unikátní. I když je taky dost možný, že spousta lidí u toho bude zívat a že v tom prostě vůbec nic, žádnou přidanou hodnotu neuvidí. To je taky možnost. Takže tak má Hold the Dark české titulky, což je dobře, protože je budete fakt potřebovat. Věřte mi. A pokud jste film viděli nebo ho plánujete vidět, tak určitě napište komentář. Pokud se video líbilo, dejte palec nahoru, nezapomeňte dát odběr, skočte na naše facebookové stránky a samozřejmě i na web filmtoro.cz. A já se budu těšit zase u nějaké další recenze.